na Twitchi, že jsem si nastavil to zaostřování na 3,0 z nějakých 0,25. To je potom teprve bolest, kámo, na ty oči. Ale zase v dálce jako vidím aspoň, no. Super. Chodíme, Rožnok? Já bych tam šel, abych se toho nebál. OK. A nechcem ho pojmout nějak jinak, nechcem, co? Chcem zase ty naše klasiky. Já jdu sem teda. Jo, počkej, tak jestli mám být nahoru sám, tak to nejdu. Nebo jdu? No, tak já budu s tebou, když tak. Pojď. Tak jdem. Jeden tým. Minimálně tři tady budou určitě. Ale nevím, jako na mý straně žádnej tým nelet? Viděl jsem jednoho týpka jenom. No. Ale tým to nevypadalo, jakože by to bylo celý. No to dobře, jedině. Hele, hakáčko na střeše. Ne, ty vole, to zase přelítnu. Do prdele. Super lagy. Ale vidíte někoho teda? Ne, neviděl jsem vůbec padat někoho. Vole, jakože... Chce mi říct, že jsme v Rožnoku sami, jo? To stává, no. Zase bych tomu asi nevěřil, že úplně sami. Vybytečná MK nebo Skarelko, kdyby pak někdo našel, tak beru. Yes, ty vole, M16. Dar. Já už můžu jít zabíjet. Přímo si dostal. Vždycky najdeš něco a už můžeš jít zabíjet. Nemá helmu, vestu, vole, baťoch, ale hele. Ale hlavně, že máš náboje, viď? Mám, našel vole. Jeden zásobník a můžeš jít zabíjet. Mám 90, právě jsem plnej už. Tak kurva, co jsi, kde jsi to našel? To víš, musíš se naučit skákat. Ty vole, a AKčko, ale to nechci, chcete někdo? Ne, nenávidím, moc to kope. Kurva posranej baťo, jenom jedinou věc, čo? Ty vole, ještě ta zóna úplně geniální. Ty vole, další M16. Pro druhou M16, že bychom... Paťoch, ty vole, nice. To vezmu na blízko. Já si budu hrát u brokovnici. Tak zatím si vyšli, prosím, jedním, tak mi. To přeskakování už by mohli upravit, tyhle. Třeba už taky se na to těším. Abychom ve výsledku ještě nebyli pak zklamaní. No, to je ještě horší. Ale tady je projitý barák a... Někdo. A first aid na zemi, takže to jste asi předpokládám nebyli vy. Ne. No, tak tady někdo už asi s námi je. Paráda.
Ale střelba mi přišla ze zhora ze skladu. Jo, dvojtivá no. Tam čumím, někam. Stejně našel nějaký UMPčko navíc, já vám ho vyměním za skál. Já mám umpu poskládanýho full až na tlumič. A jenom mám tlumič na AR-ku, no. Počkej, až najdu telefon, jo, telefon. Ti to mi pošlu fotku na Face, ty vole, jak jsem byl vybavený. Měl jsem takovou to maskování a pak jsem měl SKS-ko s tlumičem a UM-ko s tlumičem. Jsi našel ten takový maskovací oblek? No, sejmul jsem týpka v tom. Takže tantala. To se kde bere vůbec? To padá z dropu? No, v dropu. Právě jsem pro ten drop jel a týpek ho vybral. Tak jsem si počkal, ty vole, zalehla do hlavy. Zrovna jsem to skvěle nenahrával. Pak, já jsem se musel smát u toho tvýho videa posledního. Píče, jak jsem furt umíral, co? Jo, to je docela zábavný, myslím, že bys měl dělat takýko. Je někdo holo? Tyva, potřebuju, já nemám nic vůbec ještě na tom. Ani na... Já tě ho vezmu. Já potřebuju helmu, tyva, já vůbec nemám helmu. Ale tady další AKčko leží. Já tady našel kuši, jestli chcete jít. Helma je tady jedničková u mě. Běžím. Helma. Kuše. Kuše. Co tam ještě máte, tyva? Granát. Díky moc. Kuše je celkem dobrá, že jo, to zabíš na jednu. Páčidlo. To jo, a trefíš se jednou. Máš to označený tady. Tak kam jdeme, kluci? Dobrá zóna, ne? I helmě ti hodím i to, ten holo. Koupelně. Já ho chci, ale to je jedno. Já už jsem našel Red Dot zatím, ale... Ještě jednu věc budu potřebovat, ale tak to snad najdu na ty vole. Koupu. Hele, já jdu nahoru. Zatím jak ty vole v nějakým nákupním středisku, tenhle kolo. Jo, je to dobrý no. Ne, to jsem protože přišel já, vole, já totiž mám ve zvyku, víš, třeba půl hodinu něco sbírat a pak potkám týpka. Tenhle barák byl ty nebo ne? Ten malinkatej, oranžovej, tady. Počkej, kde seš tamhle? Vůbec nevím. Jo, asi jo, jakože to je otevřený. Tak, jo. Taky netuším, kde už jsem všude. Ne, jsou tady hodně zavřený. Ne, tam jsem nebyl. Aha. Já jsem to bral od... No, tady běhej bědny. Já jsem to šel tady, teďka... Z modrý takhle ukazuju na mapě, až jsem došel. Takže tam, kde jste vy, tam já jsem vůbec nebyl. Aha. Ty vole, UMPčka, už mám tu brokovnici. Jo, kde? Sorry, beru. Vektor tady ještě. Vektor? Ale já ho asi vezmu. Ty vole, asi jo. Auto? Chcete někdo ten Skarl, nebo ne? Not me. Hele jo, vzal bych si ho. Ty ho máš teda navíc. OK, na mě někdo střílí. Ale myslím, že mi to jde z nějakýho zezadu, mi to jde. A všem mě netrefil, Boret. Nějakej SE bych řekl, že to bylo. Bylo to rozhodně SE, no, zhora. Nevím, čím mám na SE, tam je docela mrtvo. Ne. Jako Ečko, 105. Hodil jsem na zem to UMko, jo? Jo, slyšel jsem. To je na hovno v okno, tady jde asi ještě nahoru. No dá, ty vole, já jdu. Tyve, to má jenom 25 nábojů, jo, na Extended. OK, no. OK. Zase ten Skarl nebo ne? Ne, já nepotřebuji, já mám M16 a Vektor. Kde máte Skarla? Tady jak je ten... Nahoře, ve skladě, kladno, ve skladě. Hele, a tady jsem taky nebyl, 100% tady někdo už s náma běhal. Ale pro mě to je ten týpek, který je sám. On byl mě asi bez týmu, no, už hele, mám dvakrát prodloužený zásobník na sniperku, kdyby někdo našel. Mám quick draw, no. Ale a nebylo to... Tady z toho baráku? Označ. Protože tam barba, byla otevřený dveře a to jako měl z toho výhled na tu ulici, odkud jsem běžel. A jaká barva seš? Ty seš žlutá. Žlutá, čo mám na žlutá.
Ono je ta stříl jako ze schodu z otevřeného, z otevřených dveří, ale nechci tak tam jdem? No, já tam... umím, tak to už bude jiné už. Třeba vyborně hlava. Tak jo, chcem jít pomalu zelená, nebo jako nemáme auto, chcem vzít aspoň auto, chcem pohybujeme rychlejc, nebo jak? Tohle to bude v oběhání, jako až má někdo AR-ko, nebo ne? Já mám AR-ko, M16. Teď Flash Hydra. Mám. Dík. Mám dokonce koukabe, jeden navíc. Mám taky mám. Na SR-ko. To jsem vyhodil. Na UMPčko beru nějaký tlumič a klidně foregrip, ještě. A? Ty jsi ho viděl prdě, nebo to bylo? Ne. Hele, vidím týpka, jo, je to on. 105, přesně teďka. Zkusím ho. Leze k té motorce, nastupuje. Tak ho pojďme. Dostal dva. Třetí mrtvej hlava, oh. Hezky. Jediná výhoda je nevýhoda, že já jsem ho neviděl přes ty je u té motorky, je u té motorky, přímo u té motorky. Ladno, jestli ho jdeš vybrat. Jdu, no, tamhle ujíždí auta dvě, v dvojitý V směr. Asi ten vodní město, nebo za něj. Nejdem tam vůbec? Nechcem se přesunout od určitě. Zóny? Já běžím. Motorka je pro tři, co? Paráda. No možná ne, pro dva jenom, hele. Ale tamhle je ještě bugy navzádu. Já vím o bugyně, no právě. Tak vezmete jí? Jo, já pro ní doběhnu. Cool, já za tím běžím. Už jste ho vybrali toho borce, nebo se tam ještě doběhli? Máš tamhle, kurva? Jako painkiller vezmu, nechám tady jeden first aid. Máš tam first aid, já nemám žádnej. Jo, nechal jsem. Vezmu si baťužek trojkovej. Hele, mini, 16 mini a AKčko, docela dobře vybavený, ty vole. Vezmu si granátek. Jo, a tohle potřebuju na ten vektor, dobrý. Jo, ale už pojďte, už tu jsem tam. Dobré. Jo, tak já jdu, já ve stejno neběžel dál pro ten. Já jdu pro tu buginu. Jo, kámo, já pro tu buginu nedojdu, že jo? Tak dělejte na sejtem ten na motorku, pojďte. No, nedojdeš, no už zóna. To píči. Jsem neviděl, že už je takhle. Jo, kurva, vážně, čukám, ta zóna skočila, takže no? Jakoby... asi nemusíte spěchat, kucí, ty vole. Aha. Jo, ale já si tam jdu pro ty náboje, jako asi, že tam asi tam půjče. Jo, do píči. Kdybys ma náhodou mohl, tak nějaký pětkový. No, teď on jich nějak plnou prdel, že jo? Někdo po mně střílí. Hele. Stop pro mě někdo střílel. Nice, a furt střílí. To vypadá sečka někde u vás, kluci. Ne, to v těch barácích, někdo ve městě byl s náma. Ter na mě jeď, jeď dál. Jo? Okej. Okay. Já tady mám čápka. No. Já tady zaparkuju a jdu... Ne, on ho zabil, hezky. Ono zajel, ne? Já se ptám, jestli jsem zajel. Jo, zajel, ale stále to rozdejchal. Vzal jste někdo tu mini, já na to mám ten kompenzátor. A prodloužený mini zásobník. Mini nebral teda z něj, jako to. Hele, máte někdo tu mini? Ale byl jenom v knoku, takže bacha. Je, co tam dělal týpek? Jestli oni nebudou tamhle. Se nechceme zběžet zpátky. Ne, ale oni budou stahovat sem. Auto? Jo, to jste vy, dobrý. Já jdu nahoru na střechu na ten barák. Dobrý, máme aspoň minimálně dvě vozidla, to je dobrý. Dvě? Tady je motorka, to je vaše? No, je. Dobrý. Jsem přijel. Já jdu bandážovat pak. Jsi teda ty pětkový náboje? Jo, prosím. Hele, jestli má někdo pětkový, tak by se... Navíc pak, když tak aspoň 30. Co dělat přes to? Tak. Jo. 60. Takže 30 hodin ještě pro tebe? Tady je dvojková helma, jestli někdo chce. Jo, já kde? Tady dole, ta místnost, ty vole. Chcete někdo? Místnosti, který ty neprohledáváš, ty vole. Hodil jsem ti tady na zem těch 30, jo? Jo. Uprostřed místnosti. Hele, ten vektor, to mě zajímá, jaký bude. Mám na něm všechno. Je někdo vertikál? Foregrip, jo, ano, prosím. Kde tak seš? Já vezmu. Kde seš? Ale už běžím k vám.
OK, takže tamhle je drop hrozně daleko. Chceš vertikál nebo angel? Vertikál je lepší. No vertikál určitě, angel je píčka. Já jsem tě sebral první, kdo máš mu. Já až nahoru. Ale tady máme dvě střechy takhle, co? To je super. Ale paráda náboje. Ten, kdo chtěl ten, tak je až úplně nahoře, co? Jo, tu, napravo. No. Je. Hele, tak ten tým musí logicky mám, přeznác, mám, ne? Mám. A až se bude stávat zóna. No jestli tam byl to... tým jako, vy jste řekli ale, že ho to knoklautlo jenom, ne? Jenom ho to knoklo. No tak to bude tým. To byl nějaký úplně rozpuštěný blázen, ty vole, sám. Hele, poslední, ještě je čípet na SR, ale nikdo nemáte sniperku, co? Já ne. Mám kompenzátor na sniperku a extended, kdybyste někdo. Tam mini tam zůstal ležet, no, škoda. Já ty, prostě... Já taky střílím z M16 baráku. No, M16 máme to ze všech nejlepší. SVčko proběhl tam u těch baráků. Aha. SV240. Takže jsou v tom zaplaveném. Tam jdu minimálně čumět. Jo, tam je pohyb. Kde? 195 až 210 od nás. Máte to... lepší výhled. Ale jakože to byl zaběh, no. Je tam asi celý tým. Já bych se spíš soustředil teďka, musí logicky ze zóny vyběhnout z toho města. No já to koukám, ale tam nikdo se nehejbe. A nebo že jo, přeplaval přes vodu, takže spíš... Právě no, jakoby vzhledem k tý... Už nemůžou být v Rožnoku, takže jako... To myslím, že... Tvoje, jak to dál pomalu, viď? Tam už asi ty vole nic nebude. My zase budeme muset jít týkatce teda no. Cože bude muset? Bude muset jít zase ke gatce, to je střed kružnice. No vidíme kam dopadne zóna, ale určitě jestli jsou v tom modrém městě, jak bych jako nejezdil automa. To určitě ne, no. Ale těch bych se úplně... A co tady přes most? Tam vole. Zárama. No jako přes sever to vzít. Uvidíme kam padne zóna. Ještě vole dojede. To je doba, ty vole. To vůbec pomaluje, protože to dostý. No někde na druhé straně někdo bojuje o život, ty vole, běží. A tady taky pomalu. Ten kdo běží ze Sosnovky, tak se mánou. Hele, já bych šel ale pěšky člověče přes ty města, vystřílel je a pak zastavil tady v těch kopcích. Ale jako to vystřílení nám bude trvat vždycky hrozně času. To je fakt. Ale vždycky. Tak automa, takže, automa, takže přes, automa. Přes sever, jo? Ale přes ten most bych jel být vám. No určitě. OK. Tak kdo řídí? Já řídím tak. Motorku, kde jde se mnou. Jdem. Počkám, jo, ty jsi to šel vyčistit. No já jsem si šel pokryt to, jestli nás tady nevykropí, když to je ze něho. To je docela rozumný. A mě nepotřebuji zajet. Jec. Tak pojďte. Ale na té motorce se cítím fakt bezpečně. No já vůbec. Hošejte první. Já nechci jít právě do píči. Tak jako víš jak, byste aspoň... já nevím kam. Já taky ne. Nahoru do kopce? Jo. Já si mám na mapu. Jo, po cestě já tady. Ten by... Tak třeba tyhle baráky, zelená? Já bych tam došel pěšky k barákům, blbost? Nebo jo, OK, tady baráky první naše, jo? Jaká zelená? No, na mapě ještě bych jel dál. Trošku víc do středu.
Jde na zelenou. Ale projíždíme se tady docela na pány, podle mě. Víš, jako, dostaneme hlavu. Bacha, skokánek. Vystupujem. Oh shit. Záda, střelba. Ale tady asi nikdo nebyl. Rychle do baráku, ty vole, nebo... Tady nikdo nebyl. Tady jsou věci ještě. Ze skupice. Quick draw. Tady nahoře nevím, to nejsou hezký baráky. Vybral je, ty vole. Ale jsou dřevěný, no. Dvojko je baťoch. Holografik. Holografik, jo. Já mám když tak navíc red dot. Potřebuji nějaký energy drinky. Dvojkovej scope. A kolik, no. Tome? Dvojkovej scope máš navíc, jo? Mám navíc, no, asi nechci. Tak já bych se když tak půjčil. Já jako nemám, ale víš, jak si říkám, jestli není... Holografik mám navíc. Počkej, já jdu za váma. Ale někdo prostě, aspoň čumte ven, kdyby něco se blížil, tak... Ten holografik nemá žádný zvětšení, jo? Už má, všechno. Všechno. Záleží, jak máš nastavený prý. Kdyby zastavení dýchání, tak ti to trošku zoomne. Je tady to má i teda jako fakt zastavení dýchání? Jo. Má někdo tu dvojku teda? Tady. Ta střelba 15, jo? Už tam čumím. Jo, na zemi. Jo, tady je. Dík. A ještě, Tome, ty jsi chtěl ty, viď? Tome? Jo, stačí energiťák jeden. Jo. Prosím. Chcete někdo ještě energiťák teďka pro sichr? Jeden ještě můžu asi. Já mám 4. Mám 3. Dobrý, super, tak to máte dost. No, zemka. Ale na hovno, tady jsou ty okna úplně na píču. A mě to dřevěný, ale tady to bude jak... Tak... OK, Kleno, tak tady čumíš ty, tak já jdu pryč, tě zase nestřelím ze zadu, vole. Hej, pust mě. To bude žádný. Já se lehnu tady venku za popelnice. Viď, já přemýšlím, jestli není vole lepší jít ven, vole. Přesně jsem měl podobný myšlení. Však zóna, ty vole, dobrý, dobře jsme. No. Nevydržte, neběhejte nikam, přijdou fakt ze zhora, tam je střelba jak svině. Takže proto jsme si otevřeli dveře, aby jsme viděli až... No tak oni budou... Spíš muset běžet víc než my. No jasně. A jako, nechci být to, ale tu naši zónu doběhneme hned. Akorát, ty vole, to z těch baráků tam bude, už to vidím, vole. Vůbec, tam nás postřílili teďka jak psi, že to je pole. Mm. Není lepší spíš běžet teď a tam zalehnout někde ve křoví? Tak běžte. Pojď. No, jako víš, jak... já čumím. Kamo dopředu, když vyběhneme a zalehneme tam, tak no. Tam se prostě někdo na 15 fajtí jak blázen, vole. No to jo, ale... Je lepší... Útok dropu. Já vůbec nevím, kde ten drop je. Já taky vůbec nevím. Na S-ku. Pak je dobrý si nechat takhle tým dozad? No, my tam pak jenom doběh do zóny, lehl si. Tak jako sám se tady s nima střílet nebudu. To tamhle ten shooter, ty vole, doufám, že bude v zóně. Zatím tam seš. Tam. No tak já běžím, vole. Tak já ti držím palce, Tomíku. Tady za shooterem ti budu držet ty palce. No že jo, tak vidím ten shooter hezky křoví, tam tady si prostě lehnem a nikdo nás neuvidí. Než? Tak cool, dobrý. Delba, Esko? Já myslím, že tady dobrý, ne, ty vole. Nestříli na tebe prdí, ty vole. Ne, na mě nikdo nestřílí zatím. So far. Koho zatím nevidím. Já taky. Ah, jo. Já ještě půjdu dál. Ještě to není v zóně, to není v zóně. Hele, pojďte víc ještě do té zóny. Jakože... Dobrý, takhle ne. Mně se to líbí být na kraji. No jasně, jenom vy jste mimo zónu a budete se pak stejně se trošku hnout. Nejsem už, ne, tady za kamenem dobrý. Jo. Nemám kde schovat, až půjdou. Tady moc ne, no. Vole, lehnu takhle. Tady týpek ne, ty vole. Ne, není, jo, dobrý. Ale že bysme hráli nějak super aktivně. Kolik máte kilů? Já jeden. Já nula. Hele, tamhle, auto přijíždí. 165 jede. Pasa do toho krátu. Čumíme všichni na to enko, co? Já si koukám dozad, teda. Já teda čumím na tu 15. No, ale střelba podle mě se skane. A ty ta zóna už jede fakt rychle. Hele, odevšať podle mě střelba. To jenom i kretení svou prostřed. Hele, jak já razím to pravidlo. Vole, dva se střílej, třetí se směje. No oni se podle mě střílej takhle, ne? Přes nás, no. Takhle tyhle dva baráky se střílej. Jo. Pak jo.
Jo, dobře to stalo. Se to měli teda nějak ale takhle, už běžej ty vole, z tý 15. A nebo jít z bomby ten jsou jeden za tím barák, barákem, hele, ale to budou hodně to. To bylo na, tak... Počkáme se, až přiběhnou. Lehněte jestli si. To, jestli je to nevymrdá. Možná, ale já bych počkal, vůbec bych se nehejbal. Leh bych si. Jsou za tím velkým barákem, prostě směr modrá. Hele, podívejte se na tu zónu, jak je u nás, krásně. My se nemusíme vůbec stresovat. Já si dám prostě chrupin killer TV už teď. Protože to bude bolet. To nemůžou doběhnout, kurva, teď jsou už tam dlouho. Healujou, že jo. Právě naopak, by nám vlítli dozad, tyva, aby jsme čuměli. Zprava. Hej, to bylo hodně blízko. Blízko. Enko, šest, taky v poli. Někdo v poli týpek. Kámo, koho to přejel? Hej, normálně týpka přejel. Kámo, týpek byl za náma v poli. Tady na esku. A v tom autě co, vole, co přijelo teďka? No to nevím. To zase odjelo. Umřel někdo mimo zónu, nebo ty týpci tam jsou furt? Asi jsou, koukejte tam, ale za náma jsem viděl krev, týpek tady jel autem a přijel. Au, dostal jsem vojt, odkaď! Z toho auta. Tamhle dáče. Z toho auta. Já nemám vůbec... Pum! Kámo, ale šel i do mě, jako vůbec nechápu odkud. Kámo, odkud, jsou čítři zase skurvený, vole. Teď jak nás hlavně mohl vidět, že jo? Já se healu, ne? No, healu, jo, ale tamhle něco vidím v poli. Kde? No... Je to mrtvý? Kde? Se to hejbe? Tak tam vystřel, protože fakt nevíme, vole. Já mám tlumič, kam? Kde? OK, odkud? Buď si odkaď, nevím. Asi je mrtvej, hele. To už nic. Kámo, odkud tě zabil? Hele, mě nezvedejte, já zkusím dojít k prdíkovi. Zkus. Protože tam je ten shooter, to je jako nejvíc bezpečný místo. Já mám 3 smoky, když tak. No, hoď ho, asi házej, asi házej. Já nemám, no házej. Hlavně, hlavně tady na haty Matyho. Nebo hoď jeden na mě tady, ať já ho můžu healnout. No, jdeš tak, jak to byl teda. No, hoď, hoď sem, pode mě. Hele, ta zóna už jde, kluci. Zatlačenej se zónou. Pojď, pojď, pojď. Ne, odkaď! Hele, jsou na naší levý straně, fakt jako... Leva, kamo, leva. 105. Jo, hm, já jsem mrtvej. Já to nedávám se sezónou. Nic se mě serte. Wait, no. Nebo jo, nebo stíhám. Kamo. Ale když doběhneš ze zóny dovnitř. Au. Furt, kámo, tamhle z toho, prostě z toho, jak je ten smoke náš, podle mě. Jako 60, 75 někde tam jsou. Vůbec nevím, vůbec. Kámo, hlavně ty dozad nám musí. Vůbec, vůbec nevím. Co? Co? Headshot, headshot. Hele, já mám takový podezření, že to jsou... Jako ten papilon, to jo, no. Číty asi ne, ty vole. Já to reportnu, ať si to prošetřej. Jmenoval. Dej jenom report. No, report cheating a papilon, jo. No čum, ty vole, zase. Tak si to si počkám, že jestli zbývá ty vole posledních pár lidí. No. Je mrtvý, jo, knockoutli. Ne, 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 právě. On knockoutnul, on knockoutnul. Taky čekám. No jasně, headshot, další knockout headshot. No, cheater, že jo. A má to M246, no ale... Jako je zajímavý, že to dává tou těžkým kulomezem. No. Že ho to baví, ty vole. Reportli jste to? Jo. No, právě ho baví, ty vole, tohle mohlo být super výhra, že jo. A to byl ten, co přijel tím autem, nebo no, vole, asi jo, vůbec no. Nevíte? Asi jo. Hlavně ale přísám, že někoho za náma taky zahel, že jo? Já jsem původně myslel, že to je Lukáš. Tak jo.